Ahoj lidi, zdravím vás, jsem tady se Simčou. Ahoj. A vzhledem k tomu, že Simče včera bylo 10, tak už je hodnější a chápe jako takový ty, nevím no. Třeba Když řeknu třeba ne, tak se nenabuší, ale prostě to nějak pochopí. A ještě předem se chceme omluvit, nebo jako ještě u prvního videa, když jsme to točili, tak jsme se předem omlouvali za světlo. Ale teďka už je lepší, protože nám svítí málo světlo a máme tady lampičku, takže to je dobrý. A ještě předem se chceme omluvit za to, že nám nepůjdou možná u hvězd nebo u křemetu nám nepůjdou vidět nohy, jako kousky noh prostě. A protože já to natáčím ne na kameru, ale na mobil, takže nám to moc nepůjde vidět. A jdeme na to. Jo, a ještě o co jde. Jde o to, že budeme dělat gymnastiku, ale bude to představa versus realita. Takže jdeme na to. Představa. Hvězda. Chceme, ale musíš teda trochu dolů, že? Realita. Hvězda. Představa. Jednoručka. Představa. Jednoručka. Realita. Jednoručka. To mě asi nešlo moc vidět, že ne? Představa. Rondát. Realita. Rondát. Koleno. Rondát na jednu ruku. Realita. Rondát na jednu ruku. Představa. Most ze stoje. Takže. Realita moze stoje. Realita. Most ze stoje. Jo. Přeme dopředu. Představa. Přeme dopředu. Realita. Dozadu? Jo. Počkej. Představa. Přemet dozadu. Přeme dopředu. Realita. Přemet dozadu. To je dopředu. Dá se to. Pro vás. Představa. Počkej ještě trošku. Přemet, teda pro vás realita. Ahoj. Roštěp, představa. Pěkný. Roštěp, realita. A jako bonus ukážeme šprajcku. Ej no. Pojď mi pomoct. Jako bonus ukážeme tu šprajcku a trošku se nám to tady vymklo. No, můžeš si mu. Když tak se to nevybere, tak nedávejte dislike. Tada! Já jsem dala klip to říct. Tak ho vyklipni. Aha. Jsem, ale ty mě musíš natáčet toto. Ano.
A jako ještě další bonus, to jsem já, taky Další bonus, a to je poslední, uděláme salto. Jdeme na to, takže tak. Dobrý. salto. Tak to dopadne. To dopadne jako. Teďka jdu na řadu já. Nedávala jsem klid. Jaj. Doufáme, že se vám video líbilo. Zanechte like, odběr, komentář a My se s vámi ahoj. loučíme